Cože? To už je čas na další díl studentského pořadu Young Life? No tak to nám ten měsíc zase pěkně utek, co? Asi si říkáte, proč vypadám no takhle. Tak já vám to vysvětlím. Já jsem se totiž v pozdních ranních hodinách vrátila z naší univerzitní party a nestihla jsem se sebou nic udělat. A víte co? Tak já to zkusím, zrcátko mám sebou a vy se podívejte, jak to vlastně vypadalo. Ahoj, hlásím se z místa, kde to dneska bude opravdu žít, a to z party Univerzity Jana Amose Komenského Praha. Tuhle party pro vás organizují samotní studenti, to znamená, že dělají všechno, od produkce, moderování, vystupování, focení a tak dále. Tahle party obsahuje taky skvělý a zábavný doprovodný program, takže je o zábavu postaráno. No a teď už nezbývá, než si to se mnou pořádně užít a příště se potkáme tady v klubu Teatro naživo. Na zdraví! Provázely dvě okouzlující studentky Anet a Domča. Jeho součástí byla řada zajímavých proslovů a úžasných hudebních vystoupení, které dostaly publikum do varu. Můžu se vás zeptat, jak se vám dneska moderovalo a co publikum? Tak mě osobně se moderovala výborně, nevím jak to by Anet, a publikum bylo výborný, skvělý, jak, možná lepší jak minule bych řekla ještě. A co ty, Anet? Tak oni studenti vždycky dokážou udělat výbornou atmosféru, a co se týče moderování, já si myslím, že jsme s Dončou taková sehraná dvojka, takže se navzájem podporujeme, takže takové ty chvilky, kdy jedna nevěděla, co, jak jsme se navzájem doplnili, a bylo to fajn, já jsem spokojená za nás, za obě. Tak krásný dobrý večer, pane rektore, můžu se vás zeptat, jak se vám tady zatím líbí? Mně se tady líbí, protože je to velmi příjemné prostředí, jsou tady velmi příjemní hosté, příjemní studenti, co bychom si přáli víc. Proč sám podporujete tuhle myšlenku takového školního klubu? U nás je často zvykem, že existují takové dvě entity, učitelé a studenti. A někdy jsou tam určité bariéry a ve světě je běžné, že se vytvoří prostředí, kde se zcela neformálně mohou studenti, učitelé, akademici, funkcionáři setkat a kontaktovat se, bavit se úplně uvolněně. Já si myslím, že to je strašně dobrá myšlenka, že je to fajn, a proto to podporuju, proto tomu fandím. Během večera přišel na řadu hlavní bod programu, a to křest studentského videoklipu Dávám show od Petry Doležalové a Fakiho. Závěrečnou třešničkou na dortu byla světelná show skupiny Incognito. A pak už přišel čas na pořádně divokou party. Naši spolužáci Adam Terš a Petra Doležalová spolu natočili duet. Ten duet se jmenuje Dávám show a k němu vznikl i videoklip. A proto tu mám dnešní hosty, a to je kameramanka Bětka, ahoj Bětko, ahoj. A produkční Péťa. Ahoj. Holky, než se ještě pustíme na rozhovor s vámi, podíváme se na to, co nám k tomu videoklipu řekl samotný Adam s Petrou. Tak jdeme na to. Spustíme to video a jedem. Jak vy dva, úplně rozdílní lidé, jste se dali dohromady. Tak jestli mám začít já, tak já myslím, že to byl super nápad teda Šárky Volemanový, a napadlo jí to vlastně na základě té první UJAK party, kde my jsme vystupovali oba dva s Adamem, a já musím říct, že mě to přišlo jako taky super nápad, protože ona prostě řekla, pojďme udělat něco společně, a já myslím, že jako jsme neváhali, nebo já jsem třeba neváhala jako. No, úplně, jak říká Péťa, no, my jsme spolužáci hlavně, a po té UJAK party jsme se nějak oba dva shodli na tom, že bychom mohli spolu něco udělat společně. Šárka nás tomu tak nějak navedla, tak nějak to potom vzniklo. No. A kde jste brali inspiraci pro slova, pro texty, pro hudbu?
No, vlastně celý text, ať už můj, tak i vlastně ten referent, co zpívá Péťa, jsem psal já. A nevím, já, jak jsem říkal dřív, já prostě inspiraci beru tak nějak ze všeho. Z kaleb, ze školy, z hodin, prostě zkrátka ze všeho, co se děje okolo mě. A mluvili jste do natáčení videoklipu? No, my jsme se asi tak nějak jako všichni jako shodli na tom, o čem by to mělo být, ale v podstatě jsme s tím asi jako souhlasili no tam, při tom natáčení, ne, že by tam byl nějaký jako důležitý, nějaký velký problém, to asi ne. Ne, tam určitě žádný problém nebyl, my jsme ten scénář měli nějak daný a jakoby já nevím, jak při těch části, ale při těch mých jako naprosto bez problému, já jsem se tak jako udělal podle sebe a vlastně jsme se tak nějaký dohodli a nebyl problém. Tak co na to holky říkáte, mluvili do toho natáčení nebo ne? No, já si spíš myslím, že jako Peťa ta spolupracovala s náma, ale teda jako s Adamem to chvílema bylo docela složitější, ale ne, bylo to dobrý, super to bylo. Já bych řekla, že spíš jako jsme se tak všichni dohodli na tom, co by bylo asi nejlepší a Adam nám pomohl s tím, nebo hlavně mě, jak vlastně se takový rapovej klip natáčí a protože jsem s tím nikdy neměla zkušenost, takže vlastně by pomohl a já bych řekla, že jako jsme se tak všichni dohodli na tom samým, že... Mě pobavilo, že Péťa hnedka řekla, že Adam s tím byly trošku problémy, tak můžeš mi říct, o co třeba jde? Jenom aspoň jednu situaci nebo něco. Já na něj něco málo prásknu, ne, bylo to takový, že jsme třeba chtěli točit celý den, aby jsme vlastně ten videoklip měli hotový za den, ale to spíš bylo, že Adam řekne, že bude fungovat se svýma kamarádama od 12 hodin, takže my jsme vlastně byli v podstatě v pasti, takže jsme radši ráno točili s Peťou a pak záběry s Adamem jsme museli až odpoledne, no, ale jinak v pohodě. Teďkon se zamíříme rovnou k vám, takže vy jste tam každá měla svoji úlohu. Péťo, jako produkční, vysvětli vůbec divákovi, co to znamená dělat produkci. No tak určitě první, co vlastně jako by byl můj úkol, hlavně se poslechnout tu písničku, domluvit se tady s Bětkou, která vlastně dělala námět jako by na obrazovou složku toho videoklipu, kdy vlastně jako by mým úkolem bylo pak domluvit lidi, sehnat lidi, vlastně štáb, všechno, kde vlastně já jsem pak i vybírala vlastně místa. Vlastně tam pak uvidíte v tom videoklipu, že se to vlastně do toho hodí. A vlastně my jsme podle natáčecího plánu mít hodinu po hodině, aby to všechno vycházelo. No. No a co práce kameramana? To je otázka zase na tebe, Bětko. No, já teda musím říct, že to byla moje první zkušenost jako s takovýmhle bláznivějším klipem, protože předtím jsme natáčeli vlastně Infinem a to byl takovej klidný, pohodový klip. A tohle byla taková jedna velká šílenost a mně se to strašně líbilo, teda já jsem si to maximálně užila. Zjistila jsem asi, že tady tu práci, nebo tenhle styl práce, že bych jako chtěla dělat, no, ty klipy, jo. Že ta bláznivost asi ke mně patří. No, ten videoklip je dost bláznivý, o to se za chviličku přesvědčíme. Můžu se vás zeptat na to, jak to probíhalo to natáčení s Adamem nebo s ostatními, protože občas se tam i docela bumbalo, když se na to podíváme. To byl s tím nějaký problém nebo ne? Ježíš, to problém nebyl, tam spíš bylo zajímavý, spíš zabavný v tom, že já mě chvilku trvalo mít autoritu vlastně před Adamem a před jeho 6 kamarádama, nebo kolik jich tam bylo. Tak pak teda, když už mě začali brát, tak jsem si ho musela pít, no, takže vlastně... Ale vybudovala jsi si, ale jako to je hlavní. Postupem času jsem si ji vybudovala, pak už mě tam jako podivu poslouchali, ale jako jo, opravdu se tam pilo, no, fakt to bylo jako, že sice to bylo teplý, ale pilo se. No. Tak to je skvělý, ještě jenom v rychlosti, ten videoklip se natáčel za jakýmsi účelem, můžete mi říct teda, proč jsme ho hlavně natáčeli? No, bylo to, je to do soutěže na televizi Metropol, která proběhne, vlastně je to soutěž studentských filmů, jenom spíš asi tohle je tvoje parketa, bych řekla, že... No a vlastně jakoby studentských filmů a právě díky spolupráci Petry a Adama jsme se vlastně přihlásili do kategorie videoklip, takže vlastně doufáme, soutěžíte, že budeme soutěžit, a bude to prosit vysílat, ohlasy, až bude, se to uvidí, jo, přesně. Bude se to vysílat a doufáme, Holky, že budou velký ohlasy. Holky, já vám pustím ještě jedno video, protože Adam a Péťa vám chtějí něco milého říct, tak se na to podívejte a uvidíme, jak se vám to bude líbit a jaký budou vaše reakce. Takže zase jdeme na to, tak poslouchejte pozorně. Já bych holkám určitě chtěla vzkázat svůj velký dík. A to nejen na práci na tom videoklipu, ale určitě i na tom dokumentu, který bude taky soutěžit, protože odvedli neskutečnou práci. A myslím si, že prostě dělají svoji práci už teď na té škole, ji dělají výborně a jednou ji budou určitě dělat i jako velký profesionálky. A ty, Adame? No, jak říkal Péťa, já to beru tak, že se naprosto obě dvě chovali zcela profesionálně a smekám před Péťou jak produční, tak i před Bětkou jako kameramankou a střihačkou. Velký respekt. Tak holky, rychlá reakce, co na to říkáte?
Velmi mě to potěšilo, teda hlavně ta Adamova reakce, to bych nečekala. Úplně pohladí na duši, úplně se teď culím jak... Takže máte radost, to jsem moc ráda. To je úžasné. No a my už se na to všichni společně podíváme, jak ten videoklip vlastně vypadá. Tady je pro vás a my dáváme show. Dokážete si vůbec vzpomenout, kdo byla vaše první láska a jak jste ji prožívali? Na to jsme se ptali v anketě, tak se na to pojďte podívat. Vzpomínáš si na svoji první lásku a jaká vůbec byla? Vzpomínám vlastně, bylo to taky hrozně zvláštní, protože to bylo až na základní škole, asi někde, já nevím, druhá třída, třetí možná. A vlastně já jsem do toho kluka byla zamilovaná hned od první třídy a vůbec jsem třeba nevěděla, že on jakoby taky relativně to opětuje. Takže nevím, prostě zjistili jsme to až jakoby úplně na konci v páté třídě a bylo to prostě hrozně vtipný, takový naivní. Tak to první láska, to byla asi ve školce a bylo to prostě písečková láska, nic speciálního, klasika, každý asi zažil. Tak na svoji první lásku si vzpomínám, byla na základní škole ve čtvrté třídě, když nám do školy šly dvě sestry a jsem se do jiný úplně bezhlavě zamiloval, byla hrozně krásná, nosil jsem jí svačiny. Byla strašně roztomilá, trvalo to
minimálně 4 roky, co jsem byl fakt zamilovaný, nebo aspoň jsem si to teda tehdy myslel. Jmenovala se Renata Čtveráková a bylo to ve školce. A ty? No, to bylo v první třídě, byla to Kačka Kolejová, kterou my oba dva dobře známe. Moje první láska, tak to byl Ondra a byl úplně bezvadný, protože jako jediný z nás uměl v první třídě číst. No, ale asi dost bylo vzpomínání na moji první lásku a pojďme se podívat, jaká návštěva přišla k nám do AV studia. Spolužák Gracián Svačina ze 3. ročníku na Univerzitě Jana Amose Komenského se rozhodl udělat dobrou věc. Spolupracuje s dětskými domovy a jeden dětský domov přivedl dneska do studia UJAK, aby děti věděli, jak se v našich elitních týmech pracuje. Madrugada, entre gritos y sudor, apretando a las guitarras, dibujando un corazón. Me ves desde la ventana, borracho en el callejón. No busques por la mañana, prima, esto es rock and roll. Al final de la escalera, en el último escalón. Entre bastidores y zumo de neón, un par de cojones y cuando abre el telón, levantándonos del suelo después de caer, renaciendo entre cervezas a la noche. Cuando abre el telón, levantándonos del suelo después de caer, renaciendo entre cervezas al anochecer, entre bastidores y zumo de neón, un par de cojones. Y cuando abre el telón, levantándonos del suelo después de caer, renaciendo entre cervezas al anochecer, entre bastidores, un par de cojones, y levantándonos del suelo después de caer. Jak se vám to dneska celkově líbilo? Teď mi všem, znovu. Nemáme čas. My to střihneme. Tak. Já se rychle zeptám, jak se vám celý den u nás na UJAKu líbil? Tak mi se to líbilo určitě všem a za mě i za všechny bych chtěl poděkovat vám všem za tuhle krásnou zkušenost a to, že jsme se tady mohli vyzkoušet jak rozhovory, tak i ateliér, který byl fakt luxusní. Sami jste viděli, jak jsme si to všichni parádně užili a my tady na UJAKu a taky v elitních týmech už se těšíme na nové talenty. No musím říct, že nám roste docela slušná konkurence, jak jsem se tak na to dívala. Ale tohle už je bohužel ode mě dneska všechno. Ale vy nemusíte zoufat, protože příště se uvidíme s dalším dílem pořadu Young Life. Tak se mějte. Ahoj!